tak my jsme zásadně proti vstupu do Evropské unie, protože to znamená příliš mnoho omezení do budoucna, ztrátu suverenity a tak dále. Jsme svědky toho, jak třeba v Rakousku plno občanů vystřízlivělo. Už rok po referendu, které rozhodlo kladně o vstupu do Evropské unie, většina občanů vystřízlivěla a zjistila, že ono to není všechno takové, jak se to líčí, hlavně ve sdělovacích prostředcích.